Okay. Boys and girls. Girls. Boys. Boys and boys. Boys and girls. Boys and girls. Boys and girls. Tak. Okay. Jdeme pokračovat v našem přítomném času průběhovém, zrádném průběhovém času, který často dělá veliké chyby, takhle mnozí dělají veliké chyby, protože zaměňují přítomný čas prostý s průběhovým. Tak, takže ne oddělovat. Oddělovat. Já myslím, že naši studenti teďka přemýšlí vůbec o tom, co to je přítomný čas prostý. Tady a teď. Tady a teď. Tady a teď. Ne, to je průběhový. Právě. Jo, průběhový. Průběhový. Jsem tam občas každý den. Tak, to je to, co jsme dělali vlastně až ne, do posu. Chodím do školy. Jakože I go to school. Nebo, každý den se učí. Nebo he goes to school. To bylo to esko u toho slovesa. Ale teďka bereme přítomný čas průběhový. Právě teď. Který se děje právě teď, přesně tak. Jo? A tam jsme si říkali v minulé lekci, že vlastně časové sloveso být, takže vkládáme správné tvary slovesa být plus koncovku k základnímu tvaru slovesa, který se nám ale často mění. Takže pojďme na začátku připomenout. Já vím, že vás to asi nebaví, řeknete si, že to jsme viděli v minulých videu, jenomže je to strašně důležitý. Protože tady, když jedno z toho vynecháte, tak je to jako kdyby, je to taková chyba, jako kdybyste v češtině místo tvrdého i napsali měkké i. Proto na to klademe takový důraz. Takže read, základní tvar slovesa je read, přidám jenom koncovku i nic se nemění. Run, swim, sit. Jsou jednoslabičná slova, která končí na souhlásku, před kterou je krátká samohláska, proto musíme zdvojit enko, enko a v tom sit. Sitting, jo, sitting, tak i je taky jednoslabičné slovo, ale před tou souhláskou čteme tohle, to a, e, dlouze, takže tomu přidáme jenom ing a nic se nezvoluje. Tak, pak jsme tady měli to příšerné slovíčko lie, což je lying, ležet, ano, tady si všimněte, že základní tvar se nám teda úplně mění, play. Ještě jsme měli nějaké slovíčko v textu, které končilo na i. Co to bylo? Na tvrdý i. Vzpomínáš si? To je jedno. Končí nám to bye. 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 Takhle, že jo? Krása. Plus ing. Jistě. Je to to samé jako play. Určitě takhle buj. Krásně. Určitě? No nádherně. Jsi mi stál teďka. Jistě. Buď si jistá. Ničím. První dobrá. Tak, kdyby jsi věděla v matematice, tak bys už taky nevěřila. Jo, tam třeba děti, takhle odbočím, jo. Tam třeba něco napíšu, ale řeknu úplně to číslo jinak. Třeba během minuty řeknu dvakrát jinak číslo. Krásně. Třeba dneska jsme měli vzdálenost na dálnici 202 km, já jsem řekla 222. A zahy jsem řekla 220. No vidíte, to jsou tam... Takže buď je správně. Třeba je správně. Tak make, jakmile končí nám sloveso na Ečko, tak ho škrtneme, přidáme jenom ing a zvykne nám making hang, jo? Takže sloveso být a tvar, tak ing, koncovka ing k základnímu tvaru slovesa. Rozumíš? Paní kameramanka, nerozumí? Já jsem... Já vám rozumím, že nerozumíte. On tak. Je mluvící. Přesně tak. Ing, ing, ing. My jsme vyučující. We are teaching. Teaching. Oh, vidíte to. Čau. To není tato jízdečky, jo. No. Takže takhle si to promeskáme tady pěkně v tomhle cvičení. Takže open your school book, page 67, and let's have a look at this exercise 4. Takže máme tady nějaké nedokončené věty, které máme dávat do přítomného času průběhového, to znamená, že teďka vidím, že se někdo sprchuje, jo? Takže tvar slovesa být, tvar slovesa v závorce, dáte do správného tvaru právě v tom přítomném času průběhovém. Takže dáte tam sloveso být a přidáte koncovku k tomu have. Takže to uděláme společně, že tady vidíme. Základní tvar je have, have, to Ečko nám zmizí a přidáme jenom koncovku ing. Mám to zvětšit, nebo je to vidět dobře? To vidět dobře. Je to vidět. Takže Amy něco, her homework finish. Finish je, to už jsme se učili, we finish school. Čo? Tak,
dokončujeme nebo končíme, takže finish je základní tvar slovesa. Bude se tam něco měnit nebo nebude? Takže přidáme jenom ing a správný tvar slovesa být. Amy je she, takže she is finishing. She is finishing her homework. Mr. Clark, něco, a cup of coffee, make. Make je základní tvar slovesa. Dělat. A končí nám na Ečko, takže co se stane s tím Ečkem? Zmizí. Takže making. Tak. Čtyřka, pětka, šestka. 4, 5, 6. Zkuste teďka samostatně. A vraťte se pro kontrolu, ano? 3, 2, 1, teď. Stop. Tak je tady kontrola. Takže tyhle ty dvě jsme udělali společně. A čtyřka. My parents jsou dva rodiče. Tak musí být are listening to the radio. Son is putting, bylo jedno slabičné, někteří možná správně zdvojili to, his books in his bag. And last one, 6, Mrs. Wilson's reading the newspaper. Takže paní Wilsonová je čtoucí noviny. Ale my řekneme, čte si noviny, teď ji vidím, že si čte ty noviny. Jo? Tak, máme tady pro vás další aktivitku a to jsou rybky. Byla rybky tady na stole. Tak, já vám ukážu tady tuto nedokončenou větu. Budeme tvořit přítomný čas průběhový. Takže she, něco, smile, něco. Přítomný čas průběhový, víte, že tady bude tvar slovesa být a tady bude koncovka ing. Takže, jak byste to řekli? A správně je? She is smiling. Tak, který obrázek to je? She is smiling. This one, OK? Takže she is smiling. OK. OK. Next one. A fish, něco, sleep, něco. Takže tvar slovesa být a koncovka ing. Řekněte si. A správně je. A fish is sleeping. Which fish is sleeping right now? A říká se sleeping, ne sleeping. Ano, sleeping. Já bych tam neingovali. Good. This fish is sleeping, okay? Next one. Day, něco attack, něco the whale. Takže kdo může atakovat, to už tady jednou ve videu bylo. Atak, atakovat říkáme i v češtině. Vzpomínáte? They are attacking the whale. OK. These sharks are attacking the whale. OK. Next one. Diver. Diver něco, swim něco. Takže tvar slovesa být a ing. Řekněte si. Tak dive je potápěc, z toho si vydedukujeme, co je diver a správně je? Is swimming. A diver is swimming. Where's the diver? Where's the diver? Here is a diver. Good, the diver is swimming. Okay. Dej něco, play něco. A správně je? They are playing. They're playing. Who is playing? I think these whales are playing, okay? These are playing. Okay, next one. Next one.
Řekněte si správně přítomný čas průběhový. He něco, give něco, a gift. A správně je? He is giving giving a gift. Giving of a gift. OK, gift, můžeme říct i present, takže dárek. A už je z toho jasné, že to jsou tyto dvě velrybky, takže he is giving a gift. Surprise. OK. Yes. Tak. A dáme si... It, něco, catch, něco. It is catching. It's catching. Catch je chytnout třeba míč nebo dokonce něco, ale i ulovit. Takže... It's catching. Tak. Oh, it, něco, cry, něco. A to tady it nemáme. Is crying. Tak, ta tady ale není. Where is she? She isn't here. She isn't here. Ale v překladu to je? Ona pláče. Pláče, přesně ta chudinka není, tak ta zmizela. Tak. Má lepší náladu. Mm-hmm, mm-hmm. Moment, ona je tady. Ona tady, podívej, tady malinký slzičky. Tak. It něco, turn něco around. It is turning around. Turning around, tak teda pak se nám otáčí. Kolem dokola. Kolem. Tady to. Je v procesu. A tečka, to je taková fráze. Dej něco, fall, něco in love. Takže správně je. They are falling in love. Yes. A to znamená, že se sebe zamilovali úplně hrozně moc. They are falling in love. OK. A poslední, si dáme dvě tady, it něco, think něco. It is thinking. Good. Which one is thinking? She's playing with puzzles, so maybe she is thinking about puzzles. And last one, it něco, look něco. A správně je? It is looking. It's looking. OK. Takže tohle je přítomný čas průběhový. A teďka z tohohle všeho, kdybychom chtěli udělat zápor, takže z toho bude, že on nedává dárek, tak by bylo he's not giving a gift. Ona nepřemýšlí. It's not thinking. Jo, nebo it isn't thinking. It isn't turning around. A diver isn't swimming. They are not playing. They are not playing. It isn't catching. Není chyceno. They aren't attacking the whale. A fish isn't sleeping. Nespí. She isn't smiling. A poslední, it isn't crying. Nepláče. Jo, takže it's crying, pláče. It isn't crying. Jo, tak tohle to bylo malinko delší, ale zase jsme si to na tom pěkně procvičili. Tak, a my půjdeme na pracovní sešit. Pojďte. Tak, představíme si. Vaším úkolem teďka bude write what the people are doing. What are they doing? Co oni právě teďka dělají? Takže my můžeme vidět tady v příkladu. Nicole is getting dressed. Is, tvar slovesa být, getting, zdvojené, the dress. Takže is getting dressed. Co dělá Jeff? Daniel a Gabriela and Mrs. Bromley and Grace and Christine. Takže zkuste, pokud nevíte slovíčka,
klidně si je najděte v tom předchozím textu, který jsme měli v učebnici. Tady v tom textičku. Tady. Jo. Nastupovat do autobusu, oblékat se. Najdete určitě spoustu věcí tady, jo? Takže já to vrátím na ten pracovní sešit. A tvoříte cvičení 4. Samostatně a vraťte se pro kontrolu. 3, 2, 1, teď. Tak, dáme si výsledky. Number 2. Jeff is having a shower. Sprchuje se. Number 3. Grace is taking a photo. Fotí. Number 4. Danielle and Gabriela are playing tennis. Jsou dva. Mrs. Bromley is brushing, čistí si her teeth, její zuby, nebo své zuby, lépe řečeno. And the last one, Kirsten is getting on the bus. Nastupuje do autobusu, to jste měli v minulém cvičení. Krásně, možno poslechnout. Tak, to je vše, přátelé. Tak, a cvičení 5, tam je ten zápor, který jsme si teďka před chvilinkou procvičili u těch velrybek. Takže stačí, že když se vrátím k tomu cvičení 4, Nicole is getting dressed, tak dám tam to not a vznikne nám zápor. Nicole is not getting a dress. Tam není člen. Nicole is not getting dressed. Takže isn't getting dressed. Jo? A to sami uděláte tady. Takže, když se na to podíváme podrobněji, tak máte tady obrázek, něco se děje na ulici, look at the picture. Correct the sentences, opravuj věty, use the short forms a používáte ty stažené tvary, jo? Takže, a girl is waiting for a train. This girl is waiting for a train. Is it true? No. She isn't waiting for a train. She's waiting for a bus. Ano, takže nečeká na vlak, ale čeká na autobus. Jo? Takže si přečtete každou větičku, jestliže usoudíte, že je špatně, dáte ji do záporu, to znamená, že tady byste dali is not, takže isn't a napravíte, jo? Pojďte samostatně a vrátíme se zase pro kontrolu. 3, 2, 1, teď. 2, 3, 1, start. Najdeme si výsledky, kde nám zmizely. Pojďte, ukažte se tam, kde nahoře vidíte. Já jsem úplně slepá. Tak, že dvojka. He isn't getting into the car. He is getting on a bus. Number 3. He isn't sitting at the bus stop, he is sitting at the cafe. Si vidíte ho tamhle nahoře. Pětka, he isn't talking on his mobile phone, he is reading a newspaper. Number 6, the man isn't thin, he isn't painting the window, he is painting the door. Tady ten panduláček. Number 7. They are playing football. They are walking to school. A ty jsou tam vpravo, vidíte je, jo. And number 8. She isn't riding a bike, she is driving a car. Povedlo se? Určitě ano. Yes. Tak. A poslední aktivitka, kterou si úplně poslední, listening and speaking. Listen, what is Rob doing? Tak, tady si asi budete muset psát poznámky. Takže, open your exercise book, please, školní sešit, and write, what is Rob doing? Klidně si ten poslech puste zase několikrát, ano? Takže jsme připraveni, 3, 2, 1, posloucháme. Právě teď. Exercise 6. Listen. What is Rob doing? 1.
4 and 53 is 57, and 9 equals 66. 3. Což rozumím, protože to bylo hodně rychlé na to, abyste ještě rozuměli a ještě psali. Takže pusťte si to ještě jednou a ještě jednou a pak se vrátíte pro kontrolu, jo? Tak. No a vy, kteří už to máte poslechnuté teďka třikrát, tak s vámi to teďka zkontrolujeme. Takže byl to Rob? Rob. Rob. Takže. Rob is swimming. Byla ukázka číslo 1. Number 2. He is doing maths because he is counting. Number 3. He is sleeping. 4. He's playing table tennis. He's waiting for a bus. He's running. He's writing an email on the computer. And the last number 8. He's buying a calculator. He is buying a calculator. Takže, probrali jsme přítomný čas prostý v kladné a záporné větě. To si myslím, že je dostatečná věc dostatečná, pro tento týden. No a příští týden je náš poslední natáčecí týden. Takže zvládli jsme skoro 4 měsíce takhle na dálku, takže my vám gratulujeme. Jste dobře. Perfektní, jako. My taky, ale. My jsme také. A co vy, ale. A vaši rodiče. Ty bicáky naší kameramanky, která byly. Byste to viděli, děti, to byste se ještě. Protože jako ta, to je jeden soval vedle druhého. Přesně. Až potkáte Lenku, tak řekněte, Lenko, ukaž svaly. Takový bicáky, protože to je několik hodin takhle jako, takhle. Takhle. Maximálně takhle jako. Je tak ještě palec, ještě na palci. Palec má bicáky. Takže, paní Kubrnové, veliké díky Leni. No, za čo? Úžasná celé 4 měsíce. Mám to ještě. Ale hurá. Tak, hej, přesně, hurá. Přesně tak. Ale ty děkovačky myslím, že je příští týden, jako. Takže ještě bude určitě příští týden video, jedno nebo dvě, nevíme, no, nevíme. To záleží, jak moc. Z toho budeme dojatý, že už je to poslední video. Nicméně, prostě dneska jsme začali přítomný čas průběhový, vy si ho koukejte protrénovat a budeme se těšit na to naše společné. A kdyby se vám o prázdninách stýskal, tak se vás kdyby budu stát.